Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. Dub se nám staví, nebo možná roste, záleží, jak to vezmem. A upgradeujeme tady Oriona, který si snad za celou hru ani nezabojoval. Chudák. To je pro armádu, že jo? To není pro armádu, tohle je pro armádu, tak vylepšíme Oriona. A ono to je víceméně asi i jedno. Tady sice jsem koukal, že tady je napsáno na jeho, že Orion opět vystoupí z dubu jako znovu zrozený, tak uvidíme. On teda celý léta tady sedí nasáčkovaný na tomhle šutříku a nic nedělá, ale tak třeba vystoupí z dubu. Teď uvidíme především to, zdali pak... Počkej, můžu já zautočit těmahle dvouma na něj? Nemůžu. Nevadí. My se budeme držet ale pohromadě. Jako tři bratři. Nebo spíš dva bratři a sestra. Dva stromáci a Arlas. A... Počkáme zase, až se spawne Morgur. Tady je to všechno hotový. Já myslím, že to je tak nějak jako tady úplně všechno hotový. Jo, odklikneme kolo. Jasně, konec kola, dobrý. Paravon vyhlašuje válku mrtvákobícům. Co jsou tady tyhle zelený kůže? S nima máme docela dobrý vztah, ale nechceme si teďka rozhněvat Paravon, když jsme na jejich území, tak to by nebylo jako... No, my jsme na svém území vlastně, ale... Vlastně my tady máme takový průsmyk svůj. Zajímavý, že tady nepřeložili tu mapu, že nepřeložili ty asety v té mapě, že tady není jako dači je co, to dači si je vévodství paravonské, nebo vévodství, a to je v tom tooltipu je to napsané, vévodství paravon, ale mělo by to být, mohlo by to být i na té mapce. Ne, vstoupíme normálně do války, proč ne, tam neublížejí nějak ty mrtvá kobíci. Dostáváme úkol, měj následující počet jednotek typu divocí jezdci v armádě, toto šlechtice Orion. Divocí jezdci, máme tam divocí jezdce, divoké jezdce. A kde máme Oriona, tady máme Oriona. Počkej, to jsou divocí jezdci? Jo, jsou to. Tak dáme ještě jednoho. Tak. Úkol sice, který absolutně nepotřebuji splnit, 15 zletáků mě fakt netrápí. Ale jo. Ne, rozkazy jsou přijatelné, jo, říkáš. No tak jo, no. Dobrý. On je furt za tou řekou, to mě... Trošku štve. Štve mě tenhle parchant, který tady je nasazený. Vyšleme svýho parchanta. A... Ty co, chlape? To by tady nepotřebuji víceméně, ty bych zpět, ne, ty plasy jsem se tě chtěl dát. Jo, tady jsou označený ty brody, tady je most. Problém je, že tady nikde most není, to je... Tady až, no ty kráso. To nemohli postavit most blíž. Tady je most. Aha, půjdeme podél takhle a... Počkej. Když jsem. Klemezi. Tak. Něco dalšího chceme dělat? Asi ne, co? Jo, tady. A verbovat. Střelce. Já vlastně můžu verbovat v globálním, i to je víceméně jedno. Teďka, jako co se aspoň peněz týče. Dáme ty jedový, 4 regimenty.
A ještě ti dáme něco. Většinou stá... to udělám pak v tom, já to udělám pak v globálním. A hleme se! Moronoš. No do prkínka. Kde pak se nám tady vzal? Kde pak se nám tady vyklubal Moronoš? Doma nejvíc pohybu. A pošleme tam Arlas. S jíma čtyřma drakama. Mohlo být sranda. Tak a... No, ty jsi v háji. Víceméně. Respektive pošleme tam ještě tady Stradhota. Stradhot by mohl pomoct. Tady stín na mapě a... Ale tady další... Aho, oni se objevují zase. Zajímavé. Tak pojď, Edraeli. Máš práci. Ty příští kolo až tebou jsem hejbal. Kde je Dodan? Dodan je dosazená? Dodan už je dosazená, že jo. Co ještě? Kde je ten agent do prkínka? Tady. No ty půjdeš na ně, ty půjdeš oslabit tohle pak. Dobrý, konec, dál. Další kolo. Musí odsejpat. On jde jindy. Nechci mír, ani když mi dáte 3500. Bohem. Only the Oak's power can hope to break Morgur's hold on immortality. Jo, dobrý, na Morgura zase zautočíme. Tak, Durtu s Vilginem, dva stromáci. Zase zdrhá Parchant. Nevadí. A uklíčíme, tak. Arlas. Tohle necháme bejt, Parchanta, ať si zdrhne třeba. Stradhot se spojí s Arlas. Ty, kamaráde, jdeš podzemní. Šup. Semhle, ty verbuješ, můžu tě přesunout. Postavení táborového, výborně. Dva regimenty pěší, tehle. Že bych dal... Tyhle jsem měl dát možná tyhle spíš, jsou lepší, úplně stejný, akorát lepší. Ach jo. A jednoho draka a jednoho orla, že by. Čtyři kola se mi nechce čekat na draka teda. Máme orla. A ještě jedno stromáka třeba? Ne, dobrý, necháme to takhle. A co ty, kamaráde, ty možná půjdeš do boje, hele, čeče, možná ty půjdeš do boje, možná s tímhle jsem měl jít sem, evidentně. Půjde hnedka do boje. Tak, co tady? A co potřebuju je, abys to zabrala zase. Díky. Provincie je naše, jasný. Jasný, výborně. Tak, uvidíme, kde je ten Parchant skrytej zase. A on, jestli tady přijde před Strasleta, tak to bude mít docela nepříjemný překvapení asi před sebou. Agente, ty bláho, on jestli projde tudyma. Tady se dá projít, nebo musí jít stezkou? Musí jít stezkou, takže my půjdeme tudyma. A ty bys mohl jít Ikirine asi nahoru, protože jsme ve válce s mrtvá kubíci. A ti tam mají agentů více než dost. A je všechno
pohnutý, se vším jsme hýbali, jdeme dál. Ne, tam se dá normálně projít, ty krásno, to jsem nevěděl. Dobrý. Úspěch, zastavit armádu, podařilo se splnit úkol, dostávám další úkol, Orion porazí násobí počet armád, nebo posádek 3. Teď mi to dává úkoly ke konci hry, že mám s Orionem něco dělat, jo. On prostě bude dál zdrhat Morgur. Akorát on je teďka... On bude trpět v tom průsviku přirozený ztráty, tak já ho tam nechám. Krása. Tohle není moc velká krása, protože tenhle ten Moronoš mě tady docela překvapil. Ty běž do tohohle, já jsem ti zapomněl dát změnit postavení. To nám nepomůže teďka. Takhle. A když dáme... Jo, já furt verbuju. Prdíme na orla. Budeme mít slabší armádu, ale... No, takhle. Paseku by dobít neměli. Tam je obrana více než solidní. Palác s vodopádem by dobít mohli, kdyby nejde zautočili, takže... Prdíme na verbování a přesouváme se. Aha, nepřesouváme. Takhle se přesouváme paláci vodopádem a zkus si něco, ty parchante. Jo, akorát jsem chtěl přepnout, což už teďka nejde, na trošku jiný. Já vůbec nevím, kde je, to je ten problém, že nemáme šajna zjistit, nemáme možnost zjistit vůbec. Kde jsem parchant skryl? Ty, pojď nahoru. Kolik on tam toho má? On tam měl vždycky strašně moc agentů, co si pamatuju. Dobrý, konec, dál, další kolo. Jo, on jede přímo na dub. Tak to jo. Tady mi bude útočit na tohle, to máme automaticky. To nemá cenu. Ty parchante. To mi, jestli, mi zase zpomalí to vojsko tam. Úspěch, no samozřejmě. Tak jo, zkusíme zautočit. Uteče. On zdrhá parchant, ale utekl správným směrem. Utekl správným směrem a... Jo, ale my si... Budeme bojovat? Nebudeme to bojovat? Bude hrozný masakr. Nebudeme to bojovat. Zase další taková... Strašně jasná bitva, jako všechny poslední už teď. Byl zabit, nebo? Jo. Dobrý. Teď už zbývá jenom odhalit tohle parchanta někde tady. A tohle šmejda. Já ho vezmu možná... A vezmu a obejdu tu dima. Mám tady někde ještě někoho? Oriona akorát už. Nevadí. Tak, Varsio. A on se jmenuje Varsio, jsem si ani nevšiml. Varsio. Ty máš bot schopnosti. To ti dáme do síly armády. A... Stradhod to dostane... Kurnův šíp, střelec. Ty se přesuň sem.
Byste tady mohl páchat nějaké škody proti mrtvákobícům. A co vy? On mi zase zdržil tu armádu, to je prostě oprus. Já nemám volného agenta, kterým bych ho zabil. Jednoduchý, my se hodíme do přepadového postavení, pak teda s tímhle už ne, ale pak se hodíme do přepadového postavení a tenhle nevyleze. Má smolíka Morgur. Jo, no a tady nevím, tyhle, tady se hodíme zpátky do normálního postavení a je možný, že mohl proklouznout Urima. Nevím. Každopádně další. Jo, on to nezničil, on to jenom vyplenil, OK. Tak to jo. Tak. Uvidíme, tam se nic neděje. Tady si to zase děje až moc. Parhans jezdí po těch malých sídlech a ničí je. Ale to si pěkně vyšťaví akorát armádu. Ještě tak dvě sídla má po armádě. Hele, tady byl pokus o přepadení, výborně, našli jsme ho, Durtu, přepadení, jasně. Tak, tady jsme ho odhalili, Parchanta. A to je zase slabá ungurská armáda, to nám vůbec nic neudělá. Ty Parchante, útok na jednotky, 48%, to není moc velká šance, no zkusíme to. Úspěch, nekecej. By to chtěl ještě ten úspěch něčím podpořit. Pošleme Varsia do boje, protože ten neměl ještě možnosti si zabojovat. Nebo měl jednu, ale potřebujeme taky trošku probuzení hvozdů. A teď je to jedno, teď je to ten, teď je to takový plonkovej šlechtic. I když možná bych mu nějakou armádu dát mohl, to je fakt. Vezmeme tě Strathote tady na sever, protože tady evidentně si nějak hojně objevují bestie. A no, on mi zase zdrhne, víš ho. Když se tam přesunu. A on dostává slušný ztráty hlavně. Já tady počkám, ale já nemám zájem pak zase honit dalšího, až se znova respawnne, protože je nesmrtelný. Dokud se nám teda neupgradeuje ten dub. Což bude za dvě kola, paráda. Jestli nám to povedlo, tady můžeme útočit agentem. Třeba na tuhle armádu, co můžeme zničit. 27%, to je málo. 28%, to je málo. Nic. Kašlem na mrtvá kobice, ty nejsou vůbec hrozbou. Máme agentem tady drtiče lebek otravovat. Počkej, všechno? S tebou jsem hýbal, jo. Jdem dál. Já už bych teoreticky mohl zkoumat technologii, protože ten Jantar už nepotřebuju. Už jde zpět zase. On se na Vilginovu armádu pokoušel udělat úkladnou vraždu, ten pak, ty vole. Jsme v dosahu. Tady budeme za chvilku v dosahu. Tak, jo.
Ty běž po něm, nepůjdeš po něm, 17%, 40%, 40%, hele, zkusíme zabít nějakýho toho šamana. Jsou všechny stejní. Bladub křivák, Skraga křivák, to jsou bráchové, a Azdrak pán parazitů. Tak na Azdraga pán parazitů, má hezký jméno. Úspěch. Krása. Tak ty šmejde, jsi obklíčený. Jak se ti to líbí? No way. No, to víš, že way. A budeš obklíčený ještě tady. Protože tady je Strahd. Tak, tady se nám zase Vilgin dostal z přepadového postavení, protože na něj furt točí ten agent. Má tím agentem, já svým asi tam brzo zajedu a udělám s tím krátký proces s tím šmejdem. Začíná štvát. Tady opravdu už není nic moc, jako co mu dávat. Strahd a Orion zůstávají ve svých pozicích. Strahd a Orion... Jdeme dál. Ha, bestie zdrhá. Ti chtějí zase mír. Teď chtějí mír. Vyplní tři sídla. A já ho obklíčím třeba armádama a on chce najdou mír. To víš, že jo. To víš. Tyhle, ten nějaký rychl... The forest is your strength. Such a power can destroy Morgur once and for all. Go now. Teď můžeme vytáhnout proti Morgurovi. Destroy him forever. Though the invading hordes are falling back, my lord, the Azrae now face one final battle. A už je to tady. Ticho, dětku. Jasně. A už je to tady, dostáváme úkol. Morgur se vrhl na lesní elfy s téměř nekonečným přívalem bestií. No, nevím. Ale jim se prozatím podařilo útočnou vlnu zatlačit zpět. Nyní Stínodal provádí poslední závěrečný manévr. Chce zaútočit ta samotnou stříbrnou věž. To má docela dálku teda, chlapec, to by měl přidat. Pokusí se otrávit přívod vody, který... Jo, to je tahle věž, aha, tak nic. Který zásobuje tak velkou část zdejší půdy a nechá jí zahynout. To se mu prostě nesmí podařit. Morgur však spřádá temné pokřivené pletichy, díky nímž jeho velmi obtížné zabít. Lesní elfové musí dávat velmi dobrý pozor a využít svou proslulou elfí inteligenci. Já, jsme chytří, musíme to využít, aby ty jeho špinavé triky překonali. Pevně drž své pozice v boji proti těm zoufalým bestiím, musí zvítězit a zachránit celý starý svět. Easy peasy. A počkej, ne easy peasy. Oni to mají udělaný takhle, že on vlastně jakoby zmizel a objevil se zase tady a teď je zase tady. Okay. Tak jo, no, tak půjdeme asi, ale já nevím, jestli to bere, jestli mi to vezme i další jako armádu. Jako Vilgina, jako spojence. Ale jdem na to, no. Asi mi to, vezme mi to. On má 30. level, ty kráso. 5 splozenců chaosu pouze. Předpokládám, že nebude všechno asi. Jak vypadá mapa? To bude dneska, teďka to bude dlouhá epizoda zřejmě, 24 minut máme. Ještě čeká bitva nás tady. To je zajímavé, osudová bitva na osudové mapě. OK. Ještě dáme někomu praporec, rychlost, komu dáme rychlost ještě další. Orlíkovi, ať může akčně létat a zabíjet všechny. Jo, my máme posily ne od Vilgina, ale od nějaký Deliny. Nebo Deliny, kdo ví. Osobně vybojujeme bitvu. Jsem si ani nevšiml, ono to asi nešlo ani automaticky, že? Musíme jenom osobně. Bude podobná bitva jako s těma nemrtvákama, kdy jim furt přicházely nový a nový jednotky. No, nový. Najednou jim přišla armáda.
do našeho týlu. Tak to bylo hodně příjemný. A je škoda, že teda nemůžu použít svých aspoň 5 dalších armád, který jsem si tak jako pracně zakoupil, vycvičil a používám. Normálně, že teďka teda bojujeme. A hlavně nemám plnou armádu Durtu, chybí mu jeden regiment, což je taky škoda, že jsem to mezi tím nestihl doplnit. Jo, ano, a nejvtipnější vlastně na tom je, že Durtova armáda, jakožto naše hlavní, není ani nejzkušenější. Nebo všichni možná je, to jsou zlatý, to jsou zlatý hodnosti. On je nejzkušenější ze všech vlastně. Já myslím, že jsou zase bronzový, on to je zlatý. No vidíš to, tak to tak je nejzkušenější. Je to největší borec. A Morgur 30 level, tyjo. Bude zajímavý. To bude zajímavý. Ale mě bude zajímavý, kolik jich přijde a my se koukám, že bráníme u jejich útoku teda. Přitom útočíme my. No. Dvakrát jsem ho zabil. Ale jestli to chápu dobře, tak tady jsme my a tady Dilina, teda Delina a nebo naopak. Takže tady jsme my a z těchto směrů budou útočit. Bude sranda. Jestli si to někdy nahraje. Že by? Že by? Oh. You have the strength to stop Mogur. Mogur. Let the horn of Kurnus blast one last time in triumph and rid the world of these foul creatures forever. Výborně. Teď to neposrat. Tyhle, no tak budu útočit z dvou směrů, to je úžasný, jo. To budu muset rozdělit cíly, což se mi teda absolutně nechce. To je největší pitomost, kterou můžeme dělat. Hlavně spolíhat se jako tady, že záda nám bude krýt počítač, to je taky super. Tak jo, hele, hyptobylinky a stromáci dřeváci a požíračky dřevorubců. Pojďte na to, budete krýt pravý křídlo, vytvoříte tady neprůstupný val. Já doufám, že nepřijdou z tohohle, z téhle strany. To by bylo nepříjemné. Jo, vy nemáte před... Aha, vy jste trapný, vy nemáte předsunutý postavení. Tak, synové lesa, devatero pařezů a Durtovi bratranci vytvoří druhou. Vytvoříme témoc takhle, bude stačit. Tak, vás pak posunu. Jízda, kam bychom mohli dát jízdu? Tady nikam se neto. Ne. Teoreticky sem a mohli by pak vyjet proti ním, bychom se stáhli, to uzavřeli takhle do tohohle a oni by jim vyjeli dozad. To nebylo špatné vůbec. Tak a sem dám ještě tenhle regiment, ať vás tady podporuje. No, Orlík by mohl teoreticky dělat paseku, že bude nalítávat. Já nevím vůbec, co má za armádu teda. Přímě. Durtu. Nevím, jak to zvládnou stromovci, ale předpokládám, že to budou zvládat takhle hůř, tak tam dáme Durta semhle. Dodan dáme semhle, tady si její kouzla budou hodit více, to léčení především. A Otyody... Otyody ho dáme semhle, asi s nima. Otyody může jít až sem, prdnout tam nějaký ten kurnův šíp a zase zdrhnout. To jo, on je docela rychlej chlapec. A je šikovnej. No a věčná stráž v podobě věční stráži a elfí gardy. Ta bude držet pozice zde. Jo, zahájíme bitvu. Tak. Morgura chrání ho temná aura před všem možným typy zranění, pobíj jeho přisluhovače a počkej si, až nastane příležitost samotného pána bestý. OK, takže musíme prvé zabít všechny ostatní a pak až jeho. Jo, tady budou posily, to je krásný.
Takže mu to nic nedělá, tak o Teory přestaň střílet. Co tady? Tady útočí splozenci. A pesani. No doufám, že to Delina ubrání. Delina. Tady jde jenom jeden regiment, no proto. No mě by zajímalo, jestli oni můžou útočit, to je to. Což o to, že já na ně ne, ale oni jestli můžou útočit. Protože se mi tam nechce jít jako moc. Rychle se přesunuje. A teď, Morgunova ochranná aura byla oslabena. Ha, víc jsem nic neudělal. No tak teď ho můžu napadnout. Tak o ty jody, prosím tě, běž zpátky zase. Sorry, že tě. Že tě otravuju. No ty stejně ještě nemáš kurdův šíp nabitej. Nabito. Nabí. A už je zase... Už má zase auru. Jak to... Ho! Bestie. Al. Tak, přesuňte se. Pičkej, potřebujeme tam dát něco, potřebujeme tam dát zranění způsobené zbraní vůči střelám. Tak. A potřebujeme tam dát menší explozi, doplňujeme bojovníků zbraní, nechci doplňovat zvyšujeme magické rezervy, ano. Tak, a dáme tam silnější v boji proti jednotkám o 15 a více mužích, tak to dáme krásně sem, hle. Výborně. Tady se nic neděje, takže Durtu půjde hezky jim dozad. Orlíku napadni je. Vy dopředu. Oh, ten to tady řeší, ten jejich šmejt. Oh, oni vidí moje jezdce, to není dobré. Dodan. Léčíme, holka. Bacha na psy, útočit. Durtu, odpal to. Orlíku, pryč. Orlíku. Durtu to neodpálil. A potřebuju tu rychlost jeho, kde je tady? Rychlost, vitalita. Běž. Běž z boje. On prostě nejde. On je tam zaseklej. Tak. Tady se bojuje docela v pohodě, akorát kdo to dostává na frak? Požíračky dřevorubců. Okay. Proudí fakt takový jakože nekonečný zástupy, tak to měli pravdu teda, oni mysleli tohle, ne tu mapu na kampani. A vy pojďte sem, jak se děje na druhé straně? Oni je docela masírujou, ono spíš záleží, teda já je musím rychle zabít. Tak jo, zabijeme. Tak běž na něj. Kde je ten... Pauza, kde je ten blbec jejich?
Jdeme ho zabít. Tamhle je. Durtu sem a dělej. Neštvi mě! Kašli na tyhle ty vlce tam. Charge! Charge! Jo, on už je zase, ono se to střídá furt, to jich. Jdeme, rychlost, vitalita, nezlomný, tak, šup, zautoč na ně. A to už tam nehodíš, kde, o tyody. Tak pojď, o tyody, jdeme. Vy, útok. Od Teody, mrskni tam kurnu. Šíp. Orlík to tady docela řeší, chudák, ale už má taky dost. Takže zpět. On zdrhá, Morgur. No jo, problém je ale, že ho nedožene. Durtu. Durtu zpět. Postarej se o to, ochránci větru. Oh shit. Stromáci, dřeváci jsou na tom zle. Tak. Nezlomní. Tady nepotřebujeme žádný nezlomný. Si postavte sem a koste všechno, co vám přijde pod ruku. Zautoč na tohle. Vyběžte sem, hele, tak. Durtu. Běž na ty bestigory, protože tohle z toho už je docela otravný, tak. A kde pak máme stínu dala? Jo, ochránci větru ho tady vražděj. Dobrý. Orlík, zde. Orlíku zase odleť na chvíli. Bys mohla léčit, že? A stromáky dřeváci, taky bys mohla vyléčit trošku? Jo, krása. Ochránci větru, jak jste na tom? Je mrtvej? Skoro 1000 HPček. Co to je, pro boha? Co to mají za lítající parchanty? Harpie? Je, to jsou ty harpie, ty jsou k ničemu vlastně. Dilina se brání docela úspěšně. My už jsme je tady porazili, tady už není nic. Nic zdrhli. Pro jistotu však... Vytvoříme obraný. Proč střílíte nás? Tromovce, blbci. On už je pryč úplně. On zdrhl z bojiště. A my stále bojujeme, ale. Bacha, jdou nám dozad. Durtu, bacha. Tak. Durtu a Driády. Proti splozencům. Easy peasy. V podstatě všichni zdrhají. Ještě zabijeme toho Cigora asi a to je všechno. Mají Cigory na obou stranách, že jo? To nemám nějak moc šanci zabít. Tak, je po splozencích, výborně. Ale ty zraněné jednotky můžeme dát k sobě a vyléčit, je? Tak. Šup, k sobě, hoši.
Tak. Vítězství. Konec. Ukončíme bitvu. Těsné vítězství. Tak to nevím, jestli jsme koukali na stejnou bitvu. Tady s hrou, ale asi ne. To bylo docela jasný vítězství. To bylo docela jasný vítězství. Si myslím. Ale budíš. Kolik proti nám nasadili? 2600, 2800, zhruba skoro 2900 proti našim 1200. No, je slušný. Nepřišli jsme ani o jeden regiment, jediný dva regimenty dřeva, ty těch driad byly trošku poškozený, nebo poškozený, podsuchaný, a orel trošku, jinak všichni úplně v klidu. Těsné vítězství, teda si vůbec nemyslím, že by to bylo tak těsný. Ale to jejich hodnocení bývá dost často zkreslený. Kdo tady sám bojoval teda? Lakshi? Někdo známý? Lakshi? Akbar? Ještě že ne Allah? A Sidhkul? Žádná známa bestie, žádný dha, drtič kostí nebo něco takového. Škoda, no. Tak co? Jsme to... A? Žeby? Konec? Does rage still beat in your heart, Durthu? Even now, with Morgur consigned to oblivion and the world returned from the brink, does war still drive your mind? Your dreams are disturbed by voices that speak of your failures, but mark this amongst your successes. There can be no greater victory. You were roused from slumber to achieve this, to defeat the evil that threatened the Deep Wood. Perhaps now you can rest again. Your sorrow is boundless and anger all-consuming. Sleep now in the forest's arms, ancient Durthu. Let fitful and restless sleep torment you until you are woken again. Konec. Výborně. 34. díl. Aspoň myslím, že 34. Tady nám to zase ukazuje, jak jsme postupovali v našem snažení. Je celkem zajímavý sledovat, jak se člověk rozšiřoval. Jako mohli to udělat trošku větší, ten display, nebo tu obrazovku té mapy, a nemuselo by to furt jezdit nahoru dolů. Jako. Ty události vpravo. No, jde to posunout lehce. Lehce třeba jako hodně. Tak a postupně jsme dobývali i západní bretonská území. Tady jsme sjednotili konečně pomocí konfederace. Jo. To byl kolikátý kolose, kryš. 154, 154. kolo. Sjednocení, pak jsme začali zabírat západní území komplet. Nezabral jsem to nakonec celý teda, ale to bych musel vyhlásit válku bretonským knížatům nebo vévodstvím a dobít ještě ty zelený kůže. Ono by to šlo, můžeme pokračovat kampani, ale já myslím, že jsme to nahráli až a už to bylo. Už je to 34 dílů a navíc to vyšlo krásně, protože dneska v době nahrávání je kolikátýho, že? 24. září, což znamená za 4 dny vychází Warhammer 2 a přesně tak nám to nějak vyšlo, že se nám uvolnilo místo pro další Warhammer Let's Play, který bude za Skaveny. Takže jo, pište do komentářů, jak se vám série líbila, jestli jste na ní koukali do začátku, nebo jste přišli někdy v půlce nebo kdy. Ale co jsme odblokovali? Musilon. Protože se ti dohrát kampaň, čas odhalení, odblokovalo se ti za to rudý vévoda a Musilon a můžeš ji používat v bitvách pro jednoho i pro více hráčů. No tohle nehraju, takže mi to docela jedno. Jo, takže
pište do komentářů, co jak se vám líbilo, jak se těšíte na novou sérii za Skaveny a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.